Dobrý den, dámy a pánové, chtěl bych se upozornit ty z vás, kteří má videa sledovali i mimo a líbila se vám, že jsem si založil nový kanál, na který se přesouvám se svými videí. Pokud tedy dáte tomuto kanálu odběr, budu velice vděčný a rád. Moc vám děkuji za vaši přízeň.